Máme pan jde na záchod, hned jsem myslel. No, a je mladý, čili tomu se udělalo špatně, ne, že? Já se nechci vůbec nikoho dotknout, ale prostě to tak... A mě to, no, já že tady nemyslím to, že byste se dotknul. Mě to zaujalo, ale od té doby vlastně není orgán, který by ženy neměly, jak si umělej, když chtějí. To je asi pravda. No, já to sleduju vlastně přes toho nejmladšího syna. Kluci si ty holky tuněj, takzvaně. No, tak... Jako dřív, my jsme měli auta, oni mají holky. No, jako jak oni myslíte? Třeba k narození nám koupí novej zadek. Ne. Jo, no jakože to zaplatí. Ona ho chce a on řekne, tady na něj máš. A já hned myslím na to, a co bude, až se s ní rozejde? No, zůstane jí ten zadek. Já vím, a to by měl kompenzovat ten novej, ne? Jakože by mu měl vrátit. Něco ten... třeba, no podíl, no tak já nevím. Ale, no a teďko, dneska máte nosy, pusy, všichni mají ne, ty kachní. Já třeba nos mám novej taky. Ne, nosy. Ne, ne, aby jsme pusy. Byli, já mám třeba nos taky novej. Novej, čemu říkáte novej? No už je delší dobu novej, ale jako je novej. Já mám funglovku tohle. To je funglovka. No, ale tak ženy si dělají nosy, aby ho měli jako já, to nepotřebuji. Takže pusy se dělají, nosy se dělají, prsa, zadek. Vlasy. No všechno. Všechno. Z té původní ženy tam je úplně minimum, když na to přijde. Ale ono pak jako s věkem se to vrací k tomu původnímu. Jsem si všim. Jo. I ty tetování začnou být takový... Nejdřív hadí ženy a to a pak už je to jako... jako utahaný zvířátka, jako... Vypadá to malinko jako infekce, ale... Ne, čili jako dneska říct kozatice, pofiderní pojem, protože to je věc volby. Je to určitě, ale no, já to myslím to... jako hezky. Ne, já to neberu, že byste to myslela zle. Já to myslím taky hezky. Ale vlastně dneska můžete začít chodit s jakoukoliv holkou, protože si ji vytuníte. Řeknete si, tam má dobrý základ, já ji nechám tohle udělat. A za rok ji přivedete na večeři a všichni, paráda, člověk. Je úplně jiný kafe, než co si poznal. Ne, takhle to ne, není přece až takhle. Já nevím, tak to se tak bude vyvíjet. No a u chlapů nic, tam chlapi jenom tak zjemněli, mají pastelové barvy, brejle takový. Jsou takový hipsteři, mají ty fousky a je takový, jako takový jsou změklejší, ale jinak se celkem nic neděje tam. U chlapů, nevím, že by si nechal přišít tuši, nebo málo. Nevím. Tam taky. Není taková nabídka. Já vím, ale tak to máte úplně dřív, než... A my si ji vezmeme sebou. No, takhle to stále si jako nesínu. Já v životě od vás neměl Vánočku. A měl jste bábovku? Bábovku asi jo, a taky toho nebylo moc. To... Aha, já bych si to pamatoval. Vy jste si to tam krájili, Ivanko? No to je hned pryč. Ne? Ne, to dobře, to tak upeču, až se vrátíte po Vánocích, což bude fajn, tak já vám upeču. Dobře, a vy začnete Vánočkama, no. A to začínáte jenom. Pokračujete jak? No nic, já upeču těch 20 Vánoček. Vy pečete celý Vánoce Vánočky? Ne, já jeden den zadělávám to těsto a druhý den to peču a přijdou si to kamarádi vyzvednout. A... Dobře, tak kdybyste byla tak od nás zařadila nás tam mezi ně, aby jsme dostali avízo, už je to hotový a tam už tak někoho pošlem, případně kurýra, ale... Ivanko to fakt ví, akorát ona ji nikdy nechce, protože vždycky odlítáte. No, tak můžeme letět později, ale... Počkejte, no dobře, a to děláte teda 2-3 dny? Ne, jeden den zadělávám, druhý den to peču. No a pak? No a pak, jsou Vánoce. Jo, a pak už je tak jako pak volno. Pak už je pohodinda, přežíranda. No to jíte ty Vánočky, ne? Máte ještě další jídlo, ne? Ne, to máme další. Máma a... třeba dělá Kubu. Kubu to znám, jo. To jsem měl v restauraci, to je velmi dobrý. To je strašně dobrý. Teda když je to dobrá restaurace, je to velmi dobrý. Tak moje mamka to dělá tak strašně dobrý, jako v té nejlepší restauraci. Ano, a to se dělá, to je tradiční. Ano, tak to jíme přes den na Štědrý den a potom večer máme, chcete říct, co jíme? No, můžete, je to, beru to jako takovou trýzeň, kterou jsem si dopřál, ale... No, šunkový rolky skřené, šunkový já rolky. Mám moc ráda. Já taky, já mám rád
každý jídlo. To máme bramborový salát, řízek a kapra, ano. A dva druhy řízku, i rybí polívku, a kterou já normálně nejím a jím od mojí mamky, protože prostě voní a je úplně úchvatná, je tam strašně i zeleniny a všeho. Ano. A nechci vám dělat chutě. A potom, to za to nemůžete. Pak je ovocný salát. Tak to máme na Štědrý den a většinou se pak odvalíme, že jo? No tak to chápu. Dárku, kde přijde ten Ježíšek. Ale mě to by bylo říkal jeden kolega herec, nebudu ho jmenovat, že najednou zjistil, že jsou mu kalhoty volný v kostýmu. A že si říkal, no prosím, tak on ten schon nebyl k ničemu. Něco jsem ztratil, říká, než jsem si sáhnul dozadu a zjistil jsem, že mi komplet prdli moc horáždu. Se rozestoupili a hned se cítil volněji. Ale toho jsem se taky bála, ale držej. Já to vždycky obdivuju, no a je druhá pravda je kostým, to málo kdo si uvědomuje, co mají zpěvačky, herečky za řeholy, že je na ně ušitej kostým, ano. A když přibyde, tak... Tak smolík, tak se musí povolit, a když povolit, byl na knap, tak no, už je to nájde. Přešít ještě a tak dále. Ano. No a teďko máte ty koncerty kde teda? Po já městech? Jsem měla už první, mám za sebou v Brně. A byl moc fajn, akorát, že to mělo teda ten začátek pro mě těžký s tím Tádou. No, zítra, to znamená dneska, jsem v Hradci Králové. Tak, abyste v tom divákům neudělala bordel. Ne. Zítra, to znamená dneska, je divná věta. Je, ale my točíme, můžu to říct? Můžete říct, co my chcete, točíme. My to už tady vysíláme. A vysílá se ve středu. Ano. Takže ve středu mám koncert v Hradci, pak jsem v neděli v Ostravě a 11. jsem v Českých Budějovicích a 18. jsem v Pražský ve velkém sále v Lucerně. Tam to končí, že? Tam to končí, ale já mezi tím teda mám ještě jiný vystoupení, mám ještě Děvčátko, Vánoční příběh ve studiu 2, jasně. Jako spoustu, a Divice jsem 14. jako v Brně různě, tak jsem různě jinde, ale tady to jsou ty pro mě důležitý koncerty, že jedeme s Bumbendem Jiřího Dvořáka, mám tam i Kaprálová kvartet, jako úžasný. No tak houslisky. Když to popíčete, ten váš rozvrh, tak bych se jenom zeptal, a co děti, kde jsou tu dobu? No, s dětmi je ten tatínek a ta babička, no, ale já mám mezi tím třeba vždycky den, dva jako volno. Ale je to třeba tak, že jsem přijela z toho Brna a kamarádka, která tam byla se mnou, říkala, že ty budeš unavená. No ale že jsem přišla domů a tam začala nová směna, protože táda měl horečky, takže jsem byla zůru třeba, přijela jsem v jednu, byla jsem zůru do pěti a protože Tomáš byl hrozně statečný a byl s ním v nemocnici a všechno, tak vzbudil se ten mladší, tak já jsem šla k tomu mladšímu, jsem řekla, ty už mlč, nebo vás už krtím oba a spál teda do třeba sedmi. Tady až je mluvnej, že jo? Strašně. To má po mamince asi. Ne? Bohužel, ale má jako hrozný hlášení, hlavně má na všechno názor, což je blbý, třeba obzvlášť teď na ty antibiotika. Když říká, Tadulko, pojď, já ti dám ty léky. No to vůbec, mami, to vůbec má jako... On chce anabolika rovnou, ne? Nevím. A má jako takový věci, že vůbec nechápu, kam na to chodí, že třeba mu něco říkáte. A on říká, no nekecej. Jo. To je tak. A sranda je, že když koukáme na vás, tak říká, to je Honzík od Ivanky. Jo. Tak hlavně, že ví, kam patřím, to je základ. Honzík od Ivanky. To jste mě teď jako dost vyděsit. No a jsou vynalezavý, nebojte, to je jako ohromný. Ale Moniko, co mě vždycky jako přijde trošku skoro pro mě nepředstavitelný, vy zpíváte, narodí se vám Tadeáš, jste těhotná teda, narodí se Tadeáš. Teďko celá ta rekonstrukce, potom těhotenství, potom porodu toho dítěte, tohle všechno. Teď začnete zpívat a zase těhotná. A zase znovu. Jako to je šíleně namahavý, ne? Je, ale já jsem musím tu rekonstrukci po druhý úplně nezvládla. Ne. Ještě jako nejsem zpátky, no tak jak jsem jako chtěla. Já taky nejsem ještě zpátky. Jo, no tak to, ale vlastně... Ale je to šíleně, já to vždycky obdivuju. Že ty ženy se vrátí do původní verze vlastně. No já ne, no. Ale dítě šíleně namahavý. A jak se to pak, máte dietu nebo co? No já jsem se snažila značka marně, takže teď jsem si řekla, že mám ještě čas. Ale to já si taky vždycky říkám. Že jsem si jako, ano. Já jsem opravdu dva měsíce se snažila, jako nejedla jsem pečivo a takový ty jako ano. Potraviny, které byste neměli jíst a nestalo jsou se většinou ty, co má člověk nejradši. Přesně tak a nestalo se nic, bylo to léto a já mám ráda pivo a ani pivo jsem si nedala. A když jsem prostě po dvou měsících zjistila, že mám dole kilo a půl, tak jsem si řekla, že snad to můžu vyprdnout, že to má čas.
V kostýmu jsem se vešla. A tím pádem jsem si říkala, že to... Takhle, je to pravda, že ten kostým je povolený ještě z doby otevství, ale vešla jsem se. Jediné, co mě právě nervovalo, aby to nemuseli povolovat. No to je krásná oblast. Ano, no, tam spokojené. A tam jsou chodové. Tam jsou chodové, a to je nejsme chodská vesnice, ale jsem obklopen tím hvozdem. No, a chodové, to je unikát, jo, k těm já mám vždycky. No, je to unikát, mají taky unikátní povahy, ale... No? No, jo, jo. No, a oni řekli, tenhle, nám nebudeš dávat tohle privilegium, my už ho dávno máme. Ano, jsou tvrdohlaví, ale některé vesnice si úplně zbourali, protože jo. To byly v podstatě zednické rodiny a jak se dával ten příspěvek v pohraničí, tak oni si postavili malý paneláčky chodové. Já vím, ale hele, ten Kozina tam vysel, myslím, rok nebo jak dlouho. No, tak... Takže oni taky můžou být poznamenaný tím. Ne, tak není to tak hrozný, jo. Ale... ne, to je krásný kraj a měli ne, ty erby taky... na těch... Moje matka odtamtud pochází, ten baráček, kterým dělám, je vlastně po prarodičích. No, já jsem koukal, protože vy jste udělal třeba, a to já zase musím říct, já naopak obdivuju, vy jste třeba udělal rodina po chřipce obec. Ano, ano. No tak... Ten je na té výstavě, ne? Ten je na té výstavě, to v obraze 70. A to je popuzovalo už, protože my se tvářili přece. Já jsem sledoval předchozí debatu. No. Jo, takže ta rodina po chřipce, to je typická situace rodiny, která má chřipku a izoluje část těch příslušníků v jednom pokoji. Ano, ano. Aby to nedostali ty druhé a postupně se tam teda dostává celá rodina. Takhle. Tam je... Nejdřív se tam povýšeně selektují ty zdraví a pak tam jaksi se zlobenou... Pak se přesunou tam nemocný, vymění se to a pak se to propojí. A pak ty nemocní se začnou uzdravovat a vracejí to těm povýšeným z toho období, kdy byli zdraví. A to znám dobře ze školství tohleto. Jo. Tam furt, tam si jenom se marodilo. Jedny začínají, druhý končí a prostřední přecházejí. No takže... Rodina po chřipce, ale to já miluju, že někdo maluje rodinu po chřipce. No tak já důležitý. Jsem dělal ty věci, které jako byly okolo mě, že jo, ano, prostě no, založil jsem si, ne založil, ale tím, že jsem přirozeně k tomu inklinoval, tak vlastně se to téma vyvinulo v tom tématí lokální historky, jo. Ale to Mexiko jste dělal potom, co jste navštívil Mexiko. Ano, ano, měsíc jsem byl v Mexiku. A v Japonsku jste už taky byl? V Japonsku jsem právě ještě nebyl, tam se chystám na jaře a zase přes leto bych namaloval něco Japonsku. Z Japonska. A to je krásný. No, tak tohle to jsou v podstatě, tohle to je něco jiného, to jsou se zvířatama, muž a žena. To je obraz celku docela, no, docela zánovní, asi jak 4 roky starý, 3-4 roky. U vás je zajímavý, vy jste měl řadu takových... A vidíte na tom, že jsou tam ty zvířata stejně, jako byly na té mý diplomce, jo. Aha. Takže ten kruh se uzavírá v tom Brnířově jsem pořád, jo. Takže to vlastně ten svůj osud nějak... Ale měl jste takový období, kdy jste přece začal dělat abstrakce, ty lidi... No, začal jsem dělat věci bez figur. Bez figur. To rozrušilo některý ty vaše fanoušky a sběratele. Velice fanoušci jako byli takový nerozhodný, jako prostě říkali, on už končí, no, jako to byly 90. leta, jo. Už to není ono, ztratil nepřítele, v podstatě jo. Odebral se do krajiny, že jo. No. Ale já jsem téma. No, nemá téma, ale já jsem vždycky je dobrý, když děláte na něčem, tak ještě si pěstovat na jedné straně něco takového, co byste mohl dělat. Jo? Ano, a jak se cítíte přesycen, tak je dobrý po něčem šahnout. No, a já jsem šach po krajině v 90. letech. Ne, to chápu. No, a tady čtu, že plátno nechci v kleci dokonce způsobilo zásah. To bylo docela zajímavý. My jsme věli v takový ty setrvačnosti těch konfrontací a vystavovali jsme po chodbách, jo, ale byl tam nějaký estebák, v tom to bylo v Krči, v ústavu, to jsme si tomu říkali makro a mikrokoule, to byly dva ústavy na stranách Prahy, kde se vystavoval. No a on nás prostě nahlásil a sebrali nás. Ale co nahlásil, že tam je no, obraz? Nahlásil, že je tam obraz, tam klečí pána, je za pletivem. Jo? No to bylo, jak jste používal to králičí pletivo. Já jsem používal králičí pletivo, měl jsem to z venkova, z králíkáren, děda byl za mouchařský pletivo. Z králíkárny byly všude a to pletivo bylo... No, tak jsem si namaloval takový existenciální obraz. No a byl z toho velký rozruch vlastně. A přijel estebák teda? Estebák tam, oni mi tam městnávali vždycky estebák a někde na pracovišti, že jo, to bylo chodba. No a tak nás jako zbalili, že jo, dodrželi nás, že teda výslech nebo co bude, no a Jiří Sozanský zrovna měl takový nápad, zavolal Jiřího Kotalíka z Národní galerie a on nás přijel vysvobodit, říkal, pánové, to není spiknutí, to jsou obrazy. To jsou obrazy, oni nebudou útočit. Ne, my jsme se nehnali. No. Jenom na plátno jsme útočili. Pak další problém byl spánek pod velkou rukou v roce 82. No, taky nevinná záležitost, ležel jsem na gauči,
cítil jsem před bouřkou. Pozor, jste nám asi takhle udělal si, port, no. Cítil jsem před bouřkou těžkou ruku, jo. Ano. No a to víte, okamžitě velký bratr, velká ruka. Jo, že? To bylo a kdo hledá, úplně, najde. To bylo tak pitomý, že opravdu to se nemohl udělat skoro nic vlastně už. No já to vím, protože nám u dívky na Koštěti říkal takový jeden policajt, že ten film pustili přesto, že je tam ta socha. No. Já říkám, je tam ta socha, já říkám, a to je Napoleon, on říká, Napoleon, mohl to být taky někdo jiný. No, takhle to bylo, nechci v kleci. No. Proto jsem tady na začátku mluvil o sochách taky, protože mě to trošku hrabe z toho. Jasně. No, nechtěl byste udělat nějaký sochy takový univerzální? Já pracuju s tím prostorem v obrazu, nedělám s hmotou. I když jsem dělal u filmu, dělal jsem u divadla, že jo, takže to s tím já nemám. Já vím, jste dělal scénu, počkejte, to já vám chci něco ukázat. Já nevím, dejte nám to tady, prosím vás, nahoru tu televizi. Dva filmy. Nebojte, to tam je během hodiny nahoře. Ale ona vám ho nějak svěřila během natáčení, vám zapomněla na to. Já jsem se předklonila. Se nějak takhle často předkláníte na filmování? U toho filmu se předkláníte poměrně často, protože jsem dělal kostýmy a dělal jsem celou výpravu, jo, takže jo. Třeba něco jsem tamhle poponesl. Já jsem ještě říkal, nebo to, jestli ho fakt ztratil. Ne, nekoupil si nový auto třeba v další dní? Já nejsem motorista, ne. Takže auto nemám ani oprávnění řídit. Jo, takže tohle. No ale takže berte to tak, že se mnou můžete mluvit jako s poškozeným vlastně. Ale my jsme myslel jako s přítelem. Ne, to s přítelem, jo, my jsme velkorysí, ale to potom myslím, větší, je to naše přátelství. To si myslím. Že tohle umíme odpustit. Teda lépe řečeno jako s manželem kamarádky. S manželem kamarádky. A víte, že já měl první ženu malísku? Já vím, no. Já ji vydal. A já byl na plenéru. Protože ona, když studovala na Letný, no. Tak já tam měla ťas a oni tam chodili do hospody ze školy. No, já tam měl a taky ťas. No. Ten její. No, tak tam se pohybovala celá enkláva. No, já taky, ale já jsem byl na plenéru a maloval jsem. Vážně? No. Oni chodili jako všichni do té Vichřice a do přírody a já maloval u okna, u kamen, krajinu. No proč ne, když to jste měl typickou ateliérovou práci, jste prováděl. No, to jsem dělal. Je to trošku, teď se chodí do plenéru, protože to je trošku ještě jakoby se vohlí trošku do minulosti, to se dělala krajina v ateliéru. No a já jsem ji povzbuzoval v tom, že musí tvořit spontánně. Ne s ohledem na profesora. No to záleží, co si pod tím představujete. No tvorba, jedeme, hele, až tam šprkal barvy, jen to svištělo. No tak. Ale oni byli drahý. Barvy jsou pořád drahý. Jsou pořád drahý. To je ale hnusný, člověk si nezamaluje ani. Ale musíte položit nějaký oběti na oltář umění. Já vím. No ale nejde samo. A vy jste profesor pořád, ne? No profesor zůstává. No ale jako neučím. Ne. Proč ne? No, protože taky chtějí zase učit jiný, že jo? A já jsem učil 17 let v podstatě. Já vím. A musím říct, že mi to nevadilo, učil jsem docela rád, ale teď jsem ještě radši. A jak to je, když tam přijde student, tak přijde student, vy jste byli u přijímacích zkoušek, ne? Já byl u všeho, no. No, tam se to rozhoduje kolektivně. No, ano, do druhého kola kolektivně, no. A teďko se vyberou ty, a teďko zjistíte třeba po půl roce, že to je kopyto, co? No, na to si musíte dát velký pozor, jo. No. A máte možnost, tam se prostě ty zkoušky dělá, třeba se k vám hlásí, maximum bylo 70, minimum 40. Ano. Jo, a máte možnost si z nich vybrat do druhého kola 10. Ano. Tak to už si dáváte velký pozor. A pak si dáváte ještě větší pozor, takže vezmete jedno nebo dva. Jo, to prostě pak se tam zabývat s někým, kdo není trošku jakoby od přírody disponovaný a vůbec jako iracionální natolik, že prostě bude malovat, i kdyby na barvy nebylo, jo. No. Takže to si netroufnete. Ne. Snažíte se. Zatím jsem se tam nějak extra moc nezmýlil a ta škola je průchodná, když se zmýlíte, tak on třeba se hodí na něco jiného, tak jde do jiného ateliéru, jo. Může přestoupit. Já vím, no, to oni přestupují z grafiky na malbu a takovýhle a tak dále. Mně se nikdy nespojila hlava s rukou. Jak to víte? No, vím to výborně, ze školy. To máte nějakou? Já tam mám něco, tam je nějaká přehrádka. Já když jsem měl dělat třeba kolmo sloup, tak já dělal takhle. To není špatný. No, jako na papíře nic není, když děláte takhle na papíře. Jako špatný to není, ale jako... Vy jste byl konceptualista už v té době, jo? Asi. Jste byl konceptualista. A oni ze mě dělali kreténa. Tohle úplně,
tohle úplně stačí. Vy jste se prostě nenechal zmáct nějakou hmotou nebo formou. A nebo oni, že mě když ukázali něco, kde se měl buď rozlišit v mozaice, co vidím, tak já nic nevím. Já viděl jenom mozaiku. Jenom kamínky. Jenom kamínky. No to je taky solidní. A tam měl být nějaký obrazec a oni nás rozdělili pak na alfa, beta, celou třídu a já byl jediná gamma. A proč? Proč jste si neodstoupil, něco byste viděl? Neviděl? Ne. Já mám nějaký vzácný pohled. No tak zase vám to příroda vynahradila. Neviděl nic. A tohle jsem dělal. A celý... Ale pěkný, to se mi docela... Tak jste byl do prostoru, jste se vydal. No, to bych neřekl, jako, protože já, když se s rukama kamkoliv vydám. Takový termín malba z přesahy, jo? A vy jste už byl v těch přesahách, to není špatný. Ne, ale, no tak já měl mít takovýhle člověka, který mě povzbuzoval. Dneska je jiná doba úplně, dneska byste, tohle by bylo vynikající. A já bych říkal, já už nemaluju, to dělají starobní tyhle. Jistě. A vedle vás by někdo seděl, ten by šmudlal ten sloup 30krát denně a oni by řekl, Kraus, to je bachr. Nebo oni by natočili video, já bych si vzal něco tmavého na sebe, hudba, by hrál někdo na violu a já. No. A nazval bych to rozuzlení. Nebo úplný. Nejlepší, ale to si myslím, že by bylo nejlepší ticho u toho. Ticho. No jistě meditace. A tak 4-5 hodin. A kdyby se někdo pohnul, tak... No tak ale jste ve věci. No. Tak bychom se mohli někdy spojit, že bychom udělali takovej Richtajnovsko-Krausovský projekt. No já se zabývám, já roztírám barvy, takže... Ale já bych mohl přijet do Brnířova. To jo, to byste mohl. A tam jsem, myslím, nikdy nebyl a pokud jo, tak jsem to zapomněl. Brnířovský přijeli na mou vernisážová autobusy, takže... No tak čili celý Brnířov. No, on není tak malej, že jo, ale jeden autobus byl ze Gdyně, z kiosku, kam chodím, a druhý autobus byl od nás z Brnířova. A v Praze už vůbec nejste? Jsem, půl na půl. Teď je krátký den, jo, takže já... Já taky, když je krátký den. Ta Praha tak září, že vás to zmate. No, že vlastně člověk to nevnímá. No není. To vypadá, když do toho ani nejde elektrika teda. Jo, to tak. Jo, tak jde. No, elektrika tam jde, ale... Hlavně, ať přijde ten technik. Ježišmarja. Tak počkejte, já tam musím dát teďko zdroj. Ježiš, tohle mě tak nebaví. Já mám takový jeden smíchot, smích jako ničemu, jo, že... Tak přijďte někdo, no. HDMI to není. Ještě to může být tohle HDMI. Co pak? Tohle ty pokusy zapnout a vypnout, to si vždycky představuju v letadle. Že řekne, hele, máme poruchu, nebojte, já to zapnu a vypnu. Teda vypnu a zapnu. A pak to... Jo, takhle budeme hledat varianty, jo? No na kterým zdroji to má být? Na jedničce, jo. Tam to je. Jo. Někdo běží na pomoc, jo. No tohle je strašně. A to jsou tak dobrý videa, přitom jo, to jo. Nechci přijít. Jo. No tak to tady taky tak budem držet, jako. Jste mi to dal do toho svého vyžvejkaného konektoru a teď mi to tady blbne, hele. A možná tady se to musí páčit na druhou stranu. Takový smutný večer, jako. Ne, tady nemám ten. Já tak z tohohle nic nejde, s tímhle se nemusím namáhat. Ukažte, jak to jde z toho vašeho telefonu ještě.
Jak se jmenuje ta vaše stránka? Yoga smíchu? Smíchologie.cz. Smíchologie.cz, tak půjdeme na Smíchologie.cz. Tak. Ne, to je na vašich stránky. Jděte zpátky. Je to opravdu no, tam, na jo? Vaše stránky, Bůh ví, kdo vám je dělal, hele. Už jste tam někdy byl na těch vašich stránkách? Nedávno ano. Ježišmarja. Ten lví smích, jo, tohle. Aha, jo, jasně. No, nedělejte machra, nevěděl jste. Jo, to je tenhle. Ale nic, to není ono. Kde to je? Fotky. Tajle. Jo. Tady yoga smíchu. A fotky, jo. Já nechci fotky, já chci video. Jo, video. Aha, tak to bylo... Víte, co je video? Jo, tak jestli ono to není na yogasmichu.cz, jo, který provozují vlastně moji žáci. No tak to jdete na yogasmichu, ale já myslel, že víte, kde to je. Jo, no právě nevím, no. Jo, vy umíte být veselý nepatřičně, jako, no. Vy jste napsal místo tečky pomlčku. Jo, už to tam je. Tak, to je ono. Držte to, natočím. Jo. Ale držte to, nebo nám to vypadne. Držím. To dělají vaši žáci, jo? Aha. A kolik máte žáků? No to přes 300 to bude. 300 žáků? Tady to není. Počkat. Tady to není. Taky není. Smíchocviky. Proto to můžeme dělat. A kdybyste mi to vysvětlil, to tření těch uší? No, ono, jako na uších je spoustu takových akupresurních bodů, takže když vlastně jako si ty uši takhle taháte, jo, tak samozřejmě jako probíhá prostě... No to, co jsme viděli, jo, oni jo. Si třou uši a smějou se. Smějou se, jo. No, a tak vy se také smějete i bez těch uší. No, jako. No tak k čemu jsou ty už? Nechte nám to tam, máme další. Dejte nám to nahoru. No, mě taky ne. No ono, jako vlastně člověk dělá spoustu různých jako aktivit, kdy se třeba poplácává, jo, nebo takhle, protože vlastně startuje ten smích jako pohybem. Jo, vlastně vy jako cvičíte smích v podstatě. A vlastně tím cvičením toho smíchu jako rozproudí. Tady podívám do banky, jo. Možná. To mě taky zaujalo. Jako, no. jako to mě má rozesmát jako ten pohyb, nebo? No vlastně, když děláte nějakou dobu vlastně ve skupině, jo, tyhle ty bláznivý švihnutý aktivity, tak ono po určitý době vlastně... To má jako, rozbitý ten křát. Rozjedete vlastně ten smích jako fyzicky, dá se říct, že jako... No jak bychom to tady rozjeli teda podle vás? No tak můžeme takhle třeba s divákama, je to jako jednoduchý třeba... Smích ničemu, jo, to je jako můj... Smích ničemu. Jo, to je nejoblíbenější. Ještě pak sekačka na smích. Na to je potřeba jako vlastně vstát a jako... No tak můžeme vstát. No, jako. Tak, to je asi nejoblíbenější smíchocvik vlastně... Je sekačka na smích. Sekačka na smích, jo. Vy si vlastně... Se začínám těšit, no. Jo, vy si vlastně představíte, že jste si vyndal jako sekačku z krabice. Jako normální. Normálně, jo. Já nepoužívám. Jako imaginární, já mám robotickou. Jo. A jezdí a směje se sama. Jo. Tak. No, tahle ta je startovací teda klasickým způsobem, že vlastně vy si jako jednou nohou jí přišlápnete, aby vám jako neujela. Ano. Jo, jednou rukou jí chytíte vlastně, no to znám, aby, já to aby se nepřevrátila, že jo. A teď vlastně na čtyřikrát jí startujete a pak jako jedete, jo. Tak to vypadá asi jako... No a počkejte, to jedete, to už se jako smějete. No právě, a to vypadá nějak takhle, jo. Kdybyste ho tak... Ale vy jste nějaký zapšklej, nebo co? No, protože
Vždycky byly problémy, domů jsem se smál ničemu. Jo. Většinou ve škole nebo no tak, jo, tak na to koukám. Ale tady to odstraňujeme. No právě, ty se směješ ničemu. No, no, a tady ty traumata odstraňujeme. Tak to je nějak. No dobrý. No a co ještě? Co tam ještě mám? No a právě smích ničemu, jo, ten je skvělej vlastně v tom, že nic je vždycky k dispozici, jo. To, jo, to je svatá prostě, pravda. Jo, prostě třeba tady krásný kousek ničeho. Úplně. Jo. Já jsem si zrovna říkal, tady nic není. Přesně, jo, a přesně člověk si na to nic ukáže, jo, a směje se ničemu. Rovnou. Jo. A já mám ještě jednu bombu, já na to ani neukážu. Jako nic, prostě, nic. A jsou nějaký těžký disciplíny takový jako... Jo, jo, tak třeba jako z mistrovství ve smíchu, České republiky ve smíchu, tam bylo třeba smích s váladím se na podlaze, jo. Zválením se. Jo, a člověk... Mohl byste mi to ukázat? No, člověk vlastně jde jako vlastně takhle jako na všechny čtyři, jo, postupně. No. A pak přejde vlastně do takového jako kotoulu, jo, a pak vlastně se směje. A musíte se smát. A ve dvojici, tohle se dělá jako souboj vlastně ve smíchu. Jo, a vlastně, a u toho rolujete vlastně. Že oba rolujou, jo, oba se smějou, jo, a vyhrává kdo no, hodně. Vlastně roluje. Diváci hlasujou techniku, jo, jo, jako toho válení, jo. A vlastně. Prosím vás, pojďte si sednout ještě na chvíli. To znamenalo. A jsou třeba nějaký partnerský smíchy? Jo, jo, jsou takový, jako že si stoupnou lidi jako k sobě zády. Se muž a žena třeba, jo, jo, tam jo. Se to liší, že jo? Jako existuje třeba takový, že si stoupnou k sobě zády, jo, a vlastně jako vnímají ten, vlastně, protože když se smějete, tak ano. Vlastně člověk tak jako jemně pohybuje vlastně tím tělem, že ano. A vlastně to přenáší vlastně přes to tělo. Tak to je takovej, že jako začínají ve stoje a pak mě vlastně napadlo, že to je vtipný, že začínají ve stoje, pak si sednou a pak ležej, pak ležej. A vy se umíte sám rozesmát snadno. Že jo? Vy jste veselý jako takhle? No, tak občas to. Tak. No, ne, máte takový samozápaly taky? No, občas jako, že se z ničeho nic rozesmějete? Jo, občas by to chytne, ano, to je pravda. No. No, ale a vy teda, když máte nějaký žáky, tak je školíte, jak se smá takhle? No, tak... Protože by jim to mělo pomoct. No, tak já říkám, že vlastně lidi jako všichni, já možná se můžeme i zeptat diváku, je tady někdo, kdo se jako nikdy nesmál třeba? Tady možná byl, ale odvedli ho. Jo, jo. Jo, tak zajímavý, že nikdy jako nikdo takový neodpověděl, jako, že to neexistuje. Takže já vlastně říkám, že vlastně ty lidi jako buď trénujou ten smích se mnou, anebo se jako na něj rozpomínají, pokud se jako další dobu nesmáli. A vlastně... No, a když vám přijdou takový zapšklíci hodně? No, oni až tolik nechodějí, jo, a spíš někoho přivleče třeba někdo, jo, že... Jo. Že... Jako, že má hodně smutného kamaráda. No, nebo, kamaráda, nebo manžela, jo, nebo prostě takhle se občas stane. Manžel bývá smutný hodně. Jo, někdy, jako, že žena ho tam přivede, jo, nebo jo. Tak. Že je smutný, že ona má ještě někoho, a on... No. On není schopný se celý dny zasmát, no. Přesně tak, jo, jo. Jo, ale moc tam vlastně jako lidi jako smutní nechodějí, ale lidi, kteří jako třeba byli smutní a chtějí jako se... A pardon, je to takový nedecentní, a vy máte partnerku? Jo, tak... A smějete se spolu někdy? No tak občas ano, jo, jo, ona... Jako ona se třeba rozesměje z ničeho nic? To, ona se směje spíš mě, teda. Jo. To máte jako u nás, no. A směje se jako, a jste spokojený, anebo... No, tak už jsem si zvyk, že jo. Jako. A čemu se směje třeba? No, právě tomu, jak třeba, prostě co dělám, že jo. Jako, že samozřejmě zase se směje, ty jsi zase vypadal, že jo, a tak. Jo, jako. Tak, no, tak to je dobrý. Jo, tak já... Nejhorší je, když se vám žena směje, když o to vůbec nestojíte, že jo. Jo. To je nejsmutnější.